Firma Coleman je známá spíš výrobou spacáků, karimatek a vůbec vybavení na kempování. Samozřejmě, že zřejmě z nějakých reklamních důvodů si nechali vyrobit i nože. Vůbec to nedopadlo špatně, pravdě řečeno, že tenhle ten pětipalcový lockback je velice dobře udělaný. A je moc pěkný. Je takový tenčí. Každopádně k tomu jejich vybavení, to znamená k těm stanům, spacákům, se to určitě hodí pro normální použití v kempu. Při opejkání bustu absolutně ideální.